Ahoj lidi. Halo. Ty pozdrav No? taky. Pozdrav. Čau, čau. Takže teďka nemůžu nic dělat, protože musím uklízet. Protože já jsem taky musel uklízet, proto jsme natáčeli další. A teďka když natáčíme, tak ještě nejsou ty videa, protože jeden díl je v stavu, že Nebo že neumíš mluvit, nebo co? Já umím mluvit, ale že má Ne, 60%, nevypadá to tak. má 60% Ti nerozumí. má 60% na YouTube teďka, takže se nahrává. Takže tak nějak co budeme dělat teďka? Jo? Barák. Ještě nakopeme nějaký ty cobblestony a stony a postavíme si barák. Já jsem si vydělal 155 monej, tak si necháme loknout barák. A budeme šťastně žít až do smrti. Jak se lokuje barák, to nevím. Co? Jak se lokuje barák? No, já nevím, jak se to ti udělá admin. Admin? Tady na tomhle server to udělá admin, no. Hele, dívej, co jsem našel, ruditové ložisko mám. Hele, chceš? Ty jsi to udělal tam tím, co? Tím krumpáčem. Jsem vtečem, hele ho. Ale no, tu máš 4, jo. Až ti dám 4, ale No, my jsme vám slibovali 3. hráče, ale on bohužel se nemohl dostavit, tak točíme ještě bez něho. Ale příští video už určitě bude. Já jsem koukal, jestli online, ale on měl problém s mikrofonem, není online, no. On měl problém s mikrofonem a říká, že buď odpoledne nebo večer bude, sakra, mi se zapírá Vítě. Cože bude? On měl teď naše poloha je na spavnu, jsme na spavnu. Pojď tady skoč za mnou. Ale tu máš takovou liánu, hej, tu jsem. Asi. Zkus na druhou stranu jít, tak, ještě tady jsem. Je, tady jsem. Já tě nevidím. A dívej, a tady pěkně skoč tak dolů. Tu je liána. Tak skoč. A tě nevidím. Forest, tu jsem, tady, za tebou. Za tebou. Ach, než mě někdo uvidí lítat. Au, zase spadnu. Tu jsem, vidíš? Pane, hej, vidíš, já jsem tady. Ano. Tak čau, já si tam zpátky vylezím. Já tam nevylezu. Tak když to... Tak půjdeme někam, portneme se na warp, třeba na warp. Schovej si to ložisko a nevytahuj si krumpač. Ty warp důl. Počkej, já nejdřív... Máš nějaký dřevo? Dřevo? No. Zatím ne. Tak jdeme warp důl. Prý tam natěžíme taky dřevo. Počkej, já jdu na warp les. Tam těžím nějaký dřevo, jestli tam bude. Prosím. No, žádný tam není. Tamhle je stromeček, ale to je nějaká džungla. To tady je napsané. Já nevidím na to. Já potřebuji štělk. Co to je za díru? Varble, vidíte na varble, zákaz, tady sazeniček, zákaz dokončování stromu. To ty kopeš tady? Já nic strom. Jo, padají jabka a vem taky sazenice. Co když zabijeme skeletona a budeme mít sazeničky a můžeme nechat vyrůst rychlo strom. Hej, tu je ještě je v Endu drak. No, tak chci se vás na něco zeptat. Neviděli jste někdo můj kapsář do školy? Asi ne, co? Dík za pomoc. Jseš tu? Jo, jsem. Jako, kdybych tady nebyl, tak bych asi nenatáčel, ne? Jo, ty máš nějaké problém. Berem sazeničky, čorky business, cigáni. Mám 6 sazeniček, jupí.
Ale jako já mám docela problémy s tím, co číš tady co je tady napsaný, sakra, mě se teďka seklo. Počkej, dívej, ukážeme divákům. Počkej. To jsem udělal špatně. Počkej mě, ať to diváci vidí. A čum na mě. A toto napište do chatu lomeno had. A napišete lomeno had a budete držet třeba sazenici a budete, počkejte, Třeba takhle, jo. budete, Počkej. Het. takhle, ale počkej. Ano, Bez té tečky, takhle, jo, a to. Takhle. Bez té tečky, jo, lomeno had a musíte držet, No, to, co chcete na hlavu, tak to musíte koukejte, držet. máte prostě místo hlavy by se mělo mít sazenici, jenom že to je na zádech. Aha. Stejně je to s torčkou. Vy to máte na zádech. Head, bzz, fly. Jsem na stromě. Pipí. Hej, vidíš mě na jednom stromě? Já tam stojím. Aha. Som, aký som. Počkejte. Já už mám dvě... Jabka! Máš dřevo? Já mám spoustu dřeva. Já jdu warp důl. Počkej, já si tady ještě vytěhnu dřevo. Ne, warp důl, nechoď. Choď warp doly. Warp doly. Bude i, jo, doly. Čau. Já se vysekáš. Warp doly. A jsem tam za 3 sekundy, jo. Ježíš, kde to jsem? Jsem dal warp doly a jsem nějaký... Čerky business pets. Počkej. Mám pets. Hej, Michal, počkej na mě. Jo, no dopr. A? Už vím proč mi zničili tady barák. Tady jsem bydlel. Tady jsem bydlel. Tady jsem... Hej, mě někdo killuje. Cože? Ale co? Mě někdo zabil. Jak kdyby mě někdo bouchal ruku. Nějaký error, ne? Na tomto serveru já je Herobrine a dostal jsem ban jednou za to, že jsem přivedl Herobrina na spawn. Cože? To já nechápu. Jo, já jsem ho jednou přivedl na spawn. Ale já nechápu to, jak můžeš střelit Herobrina. On za tebou jde? A kde je? Když se k němu přiblížíš? No ne, v dolech třeba, on se objeví třeba i všude. Ve tmě? No třeba, a na tebe, kamo na mě vyskočil jednou v dole a... Herobrine! Aha, to jsi ty. Jo, sakra, já jsem někam spadl. Co doba na tebe třeba vyletěl. Ale úplně se vysekáš, jako... Hej, ale já jsem opět hodně daleko. Já jsem hodně daleko od tebe. Já jsem totiž někam spadnul. Sprayer! Je tady sprayer! Kde je sprayer? Tam na tom warp doli. Ne, kousek od těch warp dolů. To je tady tvůj barák? No, byl tam můj barák. Jo, ok. A ty máš tady lock? Celo. Bo to je... Reska, pojď sem. Jdi dolů. Hejšku. Tady musíme jumpnout.
Já se nejdřív Mě najím. to, mě to nic neobralo. Pojď dolů, mě to nic neobralo. Ani jednoho počka. Já to radši jezím tudy. Mě to ubralo, lápka. Jo, Mě ani jedno. jediné, co jsem chtěl udělat, je, že jsem chtěl udělat krafťák. A na co krafťák? No a Hele, ten, vlna, velký biznis. Prodáme vlnu za 1 money. Ty těž cobblestony a já budu těžit stony, ok? počkej, si ještě musím dělat kontejner. Já už kapu. Ches. Někdo mi napsal, ale mě to teď nezajímá. Jako na Skypeu? Já. Na Skypeu. Tak si dej to. Sakra, já si tady dělám krumpy. A místo, že jsem si je udělal, tak tam dám to, že je to To je železo. na zadní stránce. No to bude pěkné podle tvojich představ. Úplně ta nejzadnější. Co? Nic, jsem mluvil s mamkou. Ne, S tím čím krumpáčem. já jsem... Sakra, zapomněl zapnout stopky. Víte co, tak teďka se rozloučím a bude to na další part. Že já teď, tak, čau. Zkašlí na stopky. No, asi to už běhlo, tak tak lajkujte tohle video a hned zase natáčíme, takže v pohodě. Natáčíme další, ne? Tak čau a lajkujte a dávajte odběr.